U Jablunkova v Jablunkovském průsmyku bývali před mnoha lety loupežníci. Ti přepadávali tudy projíždějící kupce, aby je oloupili. Jednou z těchto loupeživých band vedl jakýsi hejtman Pročpak. A bylo to tak jednou, vracel se Jablunkovským průsmykem právě jeden kupec, jež dobře prodal na Oravě a teď vracel se s penězi domů. Když před něj předstoupil zbojník Pročpak. Ten kupce Jašu, jak se jmenoval, požádal o půjčku 300 stříbrných a že mu je do měsíce vrátí. Jašovi se to moc nelíbilo, ale nic jiného mu nezbývalo. Pokud nepůjčí, Pročpak se svojí bandou si jeho bohatství vezme násilím. A tak půjčil a šel nahněvaně domů. A měsíc utekl jako voda a Jaša dostal své peníze zpět, tak jak zbojník Pročpak slíbil. Jaša byl rád, ale bál se, že až zase příště půjde Jablunkovským průsmykem, Pročpak ho zase zastaví a zase bude chtít peníze. A třeba už mu je tentokrát nevrátí. A tak, když se vracel z Oravy, zaplatil jednomu chlapovi, aby mu pronesl přes průsmyk džbán plný smetany. Chlap byl samozřejmě rád, že si viděla, a džbán i se smetanou pronesl průsmykem, až do Jablunkova. A ani ho nenapadlo, že džbán je plný stříbrňáků zalitých smetanou. Jaša byl spokojený a když se po dlouhé době vydal na Oravu, prodat své zboží, potkal zbojníka Pročpaka, který se ho zeptal, jestli zase bude mít stříbrňáky ve smetaně. Jaša na zbojníka s hrůzou vyvalil oči a poté všude, kde byl, hovořil o zbojníku Pročpakovi jako o vševědoucím Pročpakovi. A zdali se to tak událo či ne, to nevím. A zdali vůbec žil jakýsi Pročpak a byl vševědoucí, to vám nepovím. Neboť já nejsem tak jako onen zbojník vševědoucí. Já vám jen mohu povědět, co jsem slyšel a já jen vyprávím, co vím. A pokud se vám video líbilo, dejte prosím like, odběr a nezapomeňte si dát zvoneček. A ten vám pak vždy oznámí další mé video. Děkuji vám, přátelé.